možná, možná to prostě jako není dost, jakože víš co, že to nedává moc smysl, jako proč bychom měli zlatou kachnu, co to vůbec znamená ta kachna, jakože co nám komu kachna přinese, teď kachna je ti, zlatá kachna je ti vlastně úplně k ničemu. A tak jsem si řekl, že tam dám něco, co každý chce. Že prostě tier 3 emotikon bude takovej, prostě ta, že tam musí být něco, co každý v životě potřebuje. Něco, co každý v životě chce. OK? A vy, myslím, že všichni víte, co to je. Víme všichni, o čem mluvíme. Máte to na očích stále. Tu jednu věc, kterou chcete. Ten jediný důvod, proč se vracíte na tenhle stream. To, co chce každý už od dětství, od mala. Když to slyšel, tak věděl, že je to dobrý. Když to slyšel, tak věděl, že je to odměna za to, že vykonal nejlepší možnou práci. Že je to něco, co prostě musí získat. Ano, mluvíme všichni o tom stejně. Je to zlatý bludišťák. Já vím, že to víte. A zlatý bludišťák se tedy stane emotikonem tier 3. A vy teďka poprvé mi můžete říct svůj názor, hlavně samozřejmě tier 3 subové, kterých se to týká nejvíc. Který z těch dvou verzí, který teďka mám tady v nějakém templateu vyfocený, která se vám líbí víc? A tu jednu vybereme, OK? Takže... Feel free, buddies! Který ze zlatých bludišťáků je lepší? S MLG brýlema nebo bez MLG brýlí? A teď nevím, co znamená jedna a dva. Já se zeptám, jestli s brýlema nebo bez brýlí a oni jako odpovídají, jakože jedna jakože s brýlema nebo jedna jakože první nebo vole. To je něco jako, když se zeptáš, chceš palačinky nebo párek a někdo ti odpoví ano. Bez brýlí, jo? Ty hračky z těch Kinder vajíček jsou větší a větší hovna, to není možný. Prostě v době, kdy jsem si kupoval Kinder vajíčko já, nebo spíš mi rodiče kupovali Kinder vajíčko, tak tam byla vždycky nějaká úplně totálně pogu hračka. Ze které jsem byl totálně odvařený a byl jsem úplně neskutečně frustrovaný, když tam byly pucle nebo skládací loďka. A teďka prostě je úplně jedno, co, jaký Kinder vajíčko otevřeš, tak tam máš prostě něco takového jako. Jako co to má být? To je celá hračka, kámo. Tohleto je celá hračka prostě. Jakože reálně tohleto je prostě hračka z Kinder vajíčka. A víš, co to umí? Víš, co to je? Umí to tohle. Podívej, kolik jich máme, vole. Tady máš druhej, akorát oranžovej a tenhle ten má takhle dvě oči. Užijte si tady disco a jdu na Diablo. A já jsem hned zpátky. Hraju zatím jako totální dement, jinak už bych ji nejspíš zabil. Ale to nevá. Spíš mě sere třeba ten drop, víš. Že nelásknu a tak. No, budu muset forcenout ještě nějaký spely. Tebe si ještě piknem. Díky moc, šéfy. Zapušováno podvěž, to se bude bouncovat a já můžu jít na nákup. Přebereme easy killa. Hele, on ten cleanse nakonec bude ještě super. Protože cleanse, i když je to Lux support, tak bude extrémně valuable v teamfightech. Když budu někam skákat a pak dostanu snare od Lux, tak mi to zachrání párkrát život, uvidíš. Zatím jsem ho teda ještě nepotřeboval proti té Camille, ale to je spíš kvůli tomu, že nehraje moc dobře ta Camille, podle mě. Ale, kdo já jsem, abych se udělal. Jenom tady v tom matchupu by měla být těžce dominantní a není. Ale Lux nám sebrala Ečkem, nebo kometou Inferno Drakea, zajímavý. Protože naše smite schopnosti nejsou úplně nejlepší. Důležitý je junglera neflamen za to, že sem tam něco pojebe, protože potom ti může přijít odevzdat, vole, double buff na midlane. Pak teprve poznáš, jaký to je, když něco pojebe. Silná. Jsem nechtěl používat cleanse. Jsem věděl, že když mě takhle otevře, taky stejně sám nezabiju.
chudák, ta musí být úplně turbo tiltnutá už. Tak teď to nepobral. Mám red buff. Máš slow. What the fuck, ty se tady kde vzal, vole? Kámen zde? Kámen zde? A dobrý den. Použil klenc, vole, a... To klenc jako smysl dával. Jsem to posral, kdybych dal basic a tak hned. Tady docela sbírám, jaké hory. Jdeš. Nemáte zač? Ne, nebuďte ho, no tak, děti moje milé. O, děkuju. Woo! Můj oblíbený kytarový riff, šépe. Lishbane! Koláček osudu? Bude stačit? Bude stačit. No jo, dostaneš mechanický outplay. Už tam portí. Už to asi finishnem. Vizi! Já bych vám vytvořil událost normálně na Facebooku, takže nemusíte mít strach, že byste jako o něco přišli. Ale předběžně mluvíme o tom, kdybychom udělali nějaký srazík menší tentokrát, jo. Byl by to komunitní srazík, bylo by to v Brně. A aktuálně termín, se kterým se hapruje, tak by to bylo nějakýho 25. Dejme tomu tenhle měsíc. Haprujeme s termínem teda zhruba nějakýho 25. Takže mrkněte, jestli by vám to vyhovovalo, jestli by to pro vás fungovalo. Program se dozvíte, ale byly by dvě části v podstatě. Jedna velmi krátká, taková třeba informativní nebo tak zase. Nevím, jestli to bude vyloženě, přednášky určitě nebudou jako takový, ale nějaký program tam chci vymyslet, aby to zase nějakou přidanou hodnotu. To ještě dám nějak dokupy. Myslím, že tentokrát by to nebylo v žádném klubu nebo tak. A večer by se šlo někam do hospůdky nebo něco takovýho. Jo, to je aktuální plán. Takže nad tím popřemýšlejte, říkám, bylo by to zhruba asi nějakýho 25. v Brně. Kde, jak a podobně bych vám řekl v následujících dnech, že bych vytvořil událost a naházel vám to tady na stream. A jak říkám, bylo by to prostě v menším kruhu,
kdo chce, může přijít, žádný vstupný se vybírat nebude, nic takovýho. Prostě normálně pokecáme, něco popijeme večer, takže je to na vás. Nadhodil jsem ten termín, toho 25. zhruba, je na vás, abyste se mrkli do kalendáře, jestli to pro vás bude fungovat nebo nebude. A já pak, když tak případně vytvořím událost, nepředpokládám, že přijede moc lidí jako z celé České republiky, zas tak pok event to nebude, budu tam v podstatě jenom já, možná s trochu štěstí jako Štěpánka, jestli se někdo přidá, těžko říct, uvidíme. A co? Když se to zvrtne, jak se to zvrtne, no.